Dobrý den, přátelé. Ještě pořád jsme v prvním týdnu srpna a máme tu čtvrtek čtvrtého. Pokud někdo neví, který že je rok, tak 2022. A svátek má Dominik, což je takové pěkné české jméno, které mezi ostatními rozhodně nezapadne a vyskytuje se i v ženské variantě jako Dominika. Mužské křestní jméno Dominik pochází z latiny vyvinulo se z latinského slova dominus, které se dá přeložit jako pán. Dominik tedy jednoduše znamená pán, anebo také pánův. Jméno Dominik zaujímá 44. Čtyři místo v žebříčku oblíbenosti, neb toto jméno nosí 23 745 mužů. A jako obvykle je na řadě historické okénko. V roce 1306 byl v Olomouci zavražděn český král Václav III. Tím vymřela dynastie přemyslovců po meči. V roce 1427 v průběhu husických válek husické svazy porazili vojska třetí křížové výpravy v bitvě u Tachova. A roku 1789 bylo ve Francii zrušeno podanství a šlechtická privilegia – Stalo se tak během Velké francouzské revoluce. No a v roce 1791, po čtyřech letech, byla ukončena Rakousko-Turecká válka. A je tu rok 1964 rok, kdy začala větnamská válka. Severní Větnam údajně napadl dva americké torpédoborce v Tonkinském zálivu. To se stalo záminkou ke zvýšení americké vojenské přítomnosti ve Vietnamu. Tady si dovolím poznamenat. Údajně. Asi něco podobného, jako výbuch křižníku USS Maine v Havaně v roce 1898 a USA šli do války se Španělskem. Nebo loď RMS Lusitania v roce 1915 a USA se zapojili do války té první světové a Bůh ví, jak to bylo s Pearl Harborem v prosinci roku 1941. A k tomu připočtěte dvojčata. A co vás napadne? Radši to moc neříkejte nahlas, protože Brečnajdrové nikdy nespí a předsudečná nenávist je předsudečná nenávist. Právě jsme se ocitli na konci začátku a monitor. Může vyplout do neklidných mediálních vod. A hned na začátku uslyšíte slíbenou druhou závěrečnou část komentáře Jana Campbella: Ankara, Berlín, Moskva. Muzeum, Den Demokracie a Národní jednoty Turecka. K pokusu o vojenský převrat došlo v Turecku 15. července 2016 kolem 22. hodiny. Vojenská letadla létala nad Ankarou, uživatelům internetu byl odepřen přístup k sociálním médiím a vojáci byli viděni, jak vstupují do kanceláří strany spravedlnosti a rozvoje v Istanbulu a nařizují lidem, aby odešli. Frakce v tureckých ozbrojených silách, známá jako Rada míru doma, provedla pokus o atentát. Vláda uvedla, že vůdci převratu byli spojeni s fedhuláhem Gilenem, tureckým podnikatelem a učencem, který žije ve Spojených státech, jehož hnutí je od incidentu označováno jako FETÖ. Během pokusu o převrat bylo zabito 252 lidí a 2734 zraněno. Před několika roky jsem napsal a zveřejnil kritický příspěvek na toto téma. Erdogan v rozhovoru pro Facetime CNN Turecko v jednu hodinu vyzval své příznivce, aby vyšli do ulic v rozporu s vojenským zákazem vycházení. Převrat se rozpadl v časných ranních hodinách 16. července, kdy masy neuposlechly pro převratové vojenské instrukce a schromáždili se na hlavních náměstích v Istanbulu a Ankaře. Mnoho vojáků se vzdalo policii, jiní uprchli mimo jiné i s pomocí vrtulníků. Dne 20. července 2016 vyhlásila turecká vláda výjimečný stav a využila svých nově nabitých pravomocí k pronásledování následníku Gilena a jeho hnutí. Na památku neúspěšného pokusu o převrat byl 15. červenec v roce 2017 poprvé vyhlášen státním svátkem. Proč se zmiňují o státním svátku? Jsem přesvědčen, že každý politik zajímající se o Turesko, jeho roli ve světě dnes a zítra, a návštěvníci Ankary by měli navštívit nejenom muzeum Mustafa Kemala a Tatyrka, ale i popsané muzeum Den demokracie a Národní jednoty Turecka a sledovat nejenom film Efekty a data, ale i reakce tureckých občanů, návštěvníků bez rozdílu věku a vzdělání. Mohu si představit, že by se mohli zamyslet nad incidentem, současným stavem doma a v Turecku i nad svým přístupem k nedávné historii, nehledě na osobní politickou orientaci a vztah k vládě. Osobně doporučuji, aby návštěva Muzea politiky z Evropské unie byla součástí jejich pracovního programu a přípravou pro případné změny po prezidentských a parlamentních volbách v roce 2023. Berlín Prezentace politiky Spolkové republiky Německo, která je spoluurčována Spojenými státy, Evropskou komisí a NATO a kterou prezentovala během své návštěvy ministrině Berboková, přiměla ministra zahraničí Kavusoglu na společné tiskové konferenci v Istanbulu k tvrdé reakci. Vidíme nárůst aktivit PKK v Německu. Vyjádřili jsme obavy a očekáváme konkrétní kroky. Minister také řekl, že protiteroristické akce byly diskutovány během setkání, což bylo vyvoláno nedávným zobrazením zakázaných symbolů PKK v Německu. Rád bych zdůraznil, že přijetí teroristických organizací, zejména PKK, IPG, PID a FETO, je neslučitelné s duchem spojenectví a vyzval Berlín ke konkrétním krokům a aktivní spolupráci. Německé zbrojní embargo je také proti duchu spojenectví a dodal: Očekáváme od našich spojenců, že když řeknou rozumíme vašim obavám, skutečně přispívají nejen slovy. Pokud chcete bojovat proti Daesh, měli byste být na zemi. IPG nebojuje proti Daesh. Turecko také očekává, že Evropská unie odstraní politické překážky pro členství v bloku a vezme v úvahy obavy z rostoucí ksenofobie a islamofobie v Evropě. Evropská unie musí podniknout konkrétní a smysluplné kroky. Obnovení jednání o modernizaci dohody o celní unii, a zavedení vízové liberalizace jsou našimi nejoprávněnějšími požadavky. Zdůraznil, že spolupráce mezi Tureckem a Německem může mít zásadní vliv na řešení regionálních problémů. Jako nejsilnější země v Evropě chceme zlepšit naši spolupráci v regionálních otázkách. V odpovědi na otázku kritizoval postoj Německa k případu Osmana Kavaly, poukázal na rozhodnutí Evropského soudu pro lidská práva a připomněl jeho případ. Proč nastolujete záležitost Osmana Kavaly? Protože používáte Osmana Kavalu proti Turecku. Pokud jde o vztahy mezi Tureckem a Řeckem, Kavusoglu uvedl, že mezi oběma zeměmi existují doutnající problémy, zejména pokud jde o Egejské a Středozemní moře vyzval Německo, aby se mělo na pozoru před provokacemi a propagandou Řecka a řecko-kyperské administrativy a zdůraznil potřebu vyváženého postoje. S odkazem na mezinárodní smlouvy o nevojenském statusu ostrovů v Egejském moři řekl, tyto ostrovy byly dány Řecku Slozán a 1947 pařížskou mírovou smlouvou z roku 1923. Na některé ostrovy byla uložena podmínka, Řecko je nesmí vyzbrojit, ale Řecko tyto dohody porušuje a vyzbrojuje je. Proto minister kritizoval militarizaci ostrovů a Německo za to, že straní Aténám jen proto, že je členem EU. Vyzval EU, aby nepodporovala Řecko pod rouškou jednoty navzdory všem druhům porušování mezinárodního práva a lidských práv, a argumentoval ztrátou nestranosti. Německo by si mělo zachovat svůj vyvážený postoj k Egejskému moři a východnímu Středomoří. Zavírání očí před porušováním lidských práv v Řecku je porušením mezinárodního práva. Respektoval bych, kdyby se ministrině Berboková zmínila o rozhodnutích Evropské úmluvy o lidských právech turecké menšiny v Řecku. Tlak Řecka, které nechává lidi umírat, se nerovná ochraně hranic EU. Je nehumání zavírat oči. Ministrině Berboková, která mimo jiné měla v programu setkání s opozicí, v uznala hrozbu PKK, ocenila Turecko za to, že hostilo miliony syrských uprchlíků a označila nedávnou dohodu o vývozu obilí z Ukrajiny za velký úspěch. Připomínám, že Turecko, OSN, Ruská federace a Ukrajina podepsali v Istanbulu dohodu o znovu otevření přístavů Oděsy, Černomorsku a Južnoje pro vývoz obilí a bylo zřízeno společné koordinační centrum s 20 zaměstnanci pro inspekce na vjezdech a výjezdech z přístavů a zajištění bezpečnosti tras. To vše bez účasti Evropské unie a Spolkové republiky Německo mluví o klesajícím významu EU a předsednictví České republiky, které se mohlo snažit alespoň o roli pozorovatele. Moskva Kreml potvrdil dřívější zprávy tureckých médií, že prezidenti Putin a Erdogan budou 5. srpna jednat Soči. Vrcholné schůzky obou lídrů se již staly téměř pravidelnými. Tentokrát vidím některé zvláštnosti. Skutečností je, že 19. července byli oba prezidenti účastníky třístraného samitu v astanském formátu v Teheránu a vedli tam i dvoustraná jednání. Poté byla v Istanbulu podepsána dohoda o zmíněném obilném koridoru. Proto předpokládám, že se objevily nové okolnosti, které vyžadují naléhavé jednání. Jaké to mohou být? Zaprvé kolem dohody o obilí se začínají rojit intriky. Putin zpočátku opakovaně navrhoval několik možností vývozu z Ukrajiny. Kiev měl úmysl stáhnout obilí z přístavů, které měl pod kontrolou a chtěl obejít Černé moře. V důsledku toho vznikl tzv. istambulský scénář, jehož hlavní politický význam je spojen s vývozem obilí z ukrajinských přístavů a zrušením protiruských opatření, omezení, bránících vývozu zemědělských produktů a hnojiv. Za druhé, zmíněné koordinační centrum pro kontrolu vývozu ukrajinského obilí má mít úředníky z Turecka, Ruska, Ukrajiny a zástupce OSN. V jejím čele bude stát admirál tureckého námořnictva. Ruskou federaci ve středisku povede kontraadmirál Eduard Louis. Kontroly budou provádět v tureckých teritoriálních vodách a na cestě suchozemských plavidel do ukrajinských přístavů. Turecká strana bude také 24 hodin denně kontrolovat lodě připlouvající do ukrajinských přístavů v blízkosti ukrajinských teritoriálních vod, nikoli však v přístavech. To ale není to hlavní. Proč? Za třetí, souhlas Ruska s tímto plánem totiž svědčí o úrovni politické důvěry Ruska v Turecko. Ankara má totiž pod kontrolou námořní komunikaci s jižní Ukrajinou. Americký list The Wall Street Journal se proto domnívá, že Rusko učinilo vůči Turecku střícné gesto. A to je jen část příběhu. Plánuje se totiž zapojení zahraničních lodí nacházejících se v ukrajinských přístavech do vývozu z Ukrajiny jejich cirka 70, z toho asi 20 tureckých. Tento počet lodí je zcela dostačující k odeslání 5 milionů tun obilí měsíčně. No, ale není vše. Velvyslanec Ruské federace v Turecku Alexej Jerchov totiž řekl: Nevím, kolik obilí myšleno na Ukrajině reálně je, a proto budu opatrný, pokud jde o konkrétní data a prognózy. Je totiž velmi pravděpodobné, že Kyjevem deklarované objemy obilí, to jest 20 až 25 milionů tun, nejsou ve skutečnosti k dispozici. Politické třenice mezi Ukrajinou a Západem, výpověď smlouvy o koupy obilí ze strany Egypta a další veřejně méně známé skutečnosti v otázce obilného koridoru tak dostávají jiný význam a obsah. Jaký? Za čtvrté. Zástupci Pentagonu a Amerického ministerstva zahraničí zpočátku veřejně podporovali istambulskou dohodu o obilném koridoru. Americký minister zahraničí Anthony Blinken ji označil za pozitivní krok k řešení dalekosáhlých důsledků konfliktu na Ukrajině. Šéfka americké agentury pro mezinárodní rozvoj Samantha Powerová k tomu prohlásila, že Washington připravuje plán B na odvoz obilí z Ukrajiny. Zahrnuje organizaci přepravy po železnici, silnici a říčních várkách. Plánuje se také přizpůsobení ukrajinských železničních drah evropskému železničnímu standardu. Komu a mohou sloužit všechny tyto plány a akce? Paní Samantha Power zdůrazňuje, že USA nevěří v připravenost Moskvy dodržovat istambulskou dohodu. Proti stojí slova Hulusi Akaya, šéfa tureckého ministerstva obrany na otázku ohledně existence plánu B. Nevidím žádné porušení ze strany signatářů istambulské dohody. Nespekulujme hypoteticky. Této dohody se nám podařilo dosáhnout po dlouhých jednáních mezi ruskou a ukrajinskou stranou za účasti OSN. Doufáme, že bude plně realizována. Doufáme, že všechny státy, které ji podepsali, budou dohodu dodržovat. Jako skeptik a současně optimista si mohu v americké demarši představit mimo jiné za prvé narušení neveřejných jednání mezi Spojenými státy a Tureckem, členem NATO a podporovatelem Ukrajiny a využití lodí k dodávkám zbraní na Ukrajinu, za druhé absenci kjevem deklarovaných objemů obilí a za třetí potřebu nových příležitostí k obvinění Ruska z nedodržování smluv. Proč tak myslím? Není náhodou, že Ukrajina dříve požadovala vstup lodí NATO do Černého moře, aby kontrolovala vývoz obilí. Proto, aby si USA zachovali tvář, potřebují argumenty, které by Ruskou federaci obvinili zmaření dohod a agrese. Proto předpokládám, že Putin a Erdogan budou v Soči jednat o scénáři dalších akcí v Černé moři. Protože kontury spolupráce mezi Moskou a Ankarou jsou již delší dobu definovány a vývoj ve světě je podporuje, nikoli pro autora důvod věřit, že i tentokrát bude dialog prezidentů produktivní a konstruktivní. To nelze v žádném případě tvrdit o jednání ministrů zahraničních věcí Turecka a Spolkové republiky Německo. Na jednání přiletěla ministrině Berboková zřejmě nepřipravena, s neodpovídajícím programem, co se týče situace na Ukrajině, v Evropské unii a Německu, o čem svědčí mimo jiné její poznámka, že doufá, že některé rozdíly mezi ní a tureckým ministrem byly způsobeny možnými chybami v překladu. Jinými slovy, ministrině neumí jasně myslet a formulovat tak, aby hostitel rozuměl. Není proto divu, že kvůli mnoha rozdílům paní Berboková by měla zůstat objektivní a neházet si vzájemně prázdná slova na hlavu. Zejména přátelé jako Německo a Turecko se k sobě musí chovat úctivě a na základě společných hodnot. V Turecku měly tyto podobnosti homeopatický rozměr. Jaký rozměr budou mít v Praze, si mohu pouze představit. Ale ne veřejně popsat. A nyní se přesuneme do Spojených států. CZ24 News a Zero Hedge. Americký telekomunikační gigant ATT se hroutí, protože američané si už nemohou dovolit platit účty za telefon. Akcie ATT ve čtvrtek klesly poté, co generální ředitel John Stanky uvedl, že zákazníci začínají odkládat placení účtů za telefon, což vedlo k tomu, že bezdrátový operátor snížil letošní prognózu volného peněžního toku o 2 miliardy dolarů, uvádí agentura Bloomberg. Akcie se na začátku obchodování propadly až o 11 Což je největší propad společnosti, který vymazal meziroční zisky akcí. Oslabení spotřebitelů zvyšuje tlak na společnost ATT, která již utrpěla ztráty v důsledku výrazného zlevňování nových telefonů a kapitálových výdajů na síťové vybavení. Společnost nyní očekává volný peněžní tok v roce 2022 ve výši 14 miliard dolarů, přičemž přibližně 1 miliarda z této snížené částky souvisí s načasováním inkasa od zákazníků. Tato zpráva, která nastínila výsledky za druhé čtvrtletí, jež překonali zisk a růst počtu předplatitelů bezdrátových služeb, zasáhla také srovnatelné společnosti Verizon a T-Mobile a poslala akcie dolů. Ve druhém čtvrtletí přibylo 813 tisíc pravidelných měsíčních účastníků telefonních služeb, což překonalo průměrný odhad analytiků oslovených agenturou Bloomberg ve výši 554 tisíc. Zisk bez zahrnutí některých položek překonal odhady a dosáhl 65 centů na akci, zatímco analytici očekávali 62 centů. Tržby ve čtvrtletí splnili odhady a dosáhly 29,6 miliardy. Nedávné zvýšení cen a přírůstek předplatitelů umožnili společnosti zvýšit prognózu celoročního růstu tržeb z bezdrátových služeb na 4,5 až 5 z předchozích nejméně 3 i přesto však toto zvýšení cen plně nepokrývá náklady, uvedl generální ředitel John Stanky analytikům v rámci hovoru k výsledkům společnosti AT&T Bloombergu. Nepřekvapuje mě, že spotřebitelé platí účty pomaleji, už tak se potýkají s vyššími cenami potravin a energií, uvedl analytik společnosti Wolf Research Peter Schupino. Nebojím se ani tak o ATT, jako spíše o širší spotřebitelskou ekonomiku. Nejvyšší inflace ve Spojených státech za posledních 40 let tlačí na rozpočty domácností všude, od benzínových pump až po uličky s potravinami. To skalilo pohled lidí na ekonomiku a přinutilo některé omezit zábavu a další diskreční výdaje. Bezdrátové připojení je však již dlouho považováno za nezbytnou službu, a to i pro Američany s nízkými příjmy, a slevy na telefon je stále lákají, aby se upsali společnosti ATT. A pro připomenutí, takzvaný silný spotřebitel vyčerpá úspory téměř bezprecedentním tempem, zatímco se spoléhá na kreditní karty, aby pokryl prudce rostoucí životní náklady. Stenky varoval, že očekává pokračující nárůst nedobytných pohledávek a pomalejší platby a že zákazníci sice nakonec své účty platí, ale méně včas. Po návštěvě ve Spojených státech se přesuneme do Španělska. A pozor, našpicujte uši, abyste věděli, jak lze také ušetřit energii. Státy střední a západní Evropy vymýšlejí, jak snížit spotřebu plynu, jeho štok do Evropské unie Ruská federace od vpádu na Ukrajinu snižuje. Španělský premiér Pedro Sánchez přišel se speciálním nápadem, jak ušetřit. Nahlédněte. Od doby, kdy 24. února 2022 ruský prezident Vladimír Putin nařídil napadnout svobodnou Ukrajinu, Ruský energetický gigant Gazprom snižoval dodávky plynu směřující do EU. Evropská komise na to reagovala plánem na dobrovolné snížení spotřeby o 15 Španělský premiér Sanchez vymýšlel, jak takovýchto úspor dosáhnout, a podle severu španělského listu El País přišel se speciálním nápadem. Prezident požádal své ministry a soukromý sektor, aby se vyvarovali používání kravat a díky jejich odložení z oděvu, aby tolik nezapínali klimatizaci. Sám premiér jde v tomto příkladem a na veřejnosti vystupuje bez kravaty. Než skončím, rád bych, abyste viděli, že nemám kravatu. To znamená, že všichni můžeme ušetřit i z energetického hlediska. A požádal se ministry, všechny veřejné činitele a soukromý sektor, pokud takyž neučinili, aby nenosili kravatu, když to není nutné, protože tímto způsobem můžeme dosáhnout úspor energie, které jsou v naší zemi tak potřebné, konstatoval premiér na tiskové konferenci. Nevím, kdy tohle vyšlo, ale vyšlo to na parlamentních listech. Co k tomu dodat? ještě větší blbec, než jsme doufali. A dnes podobným velí fiala. Takže se mohou vzít za ruce, chodit okolo stadionu a dávat na odiv svou blbost. Ale pojďme dál, ovšem to už tak směšné nebude. Slovenské SK zprávy přinesly článek z Global Research, Americké korporace již vlastní 30% ukrajinské orné půdy, kterou rozprodala skorumpovaná vláda proti vůli obyvatel. Zničení a drancování Ukrajiny jsou bohužel již nějaký čas starou zprávou. Média a veřejnost však jen poškrábala celý obsah tohoto procesu, jelikož území současné Ukrajiny bylo po tisíciletí chlebníkem Evropy a mimo ni, Země se stala cílem různých zemědělských korporací, zejména těch, které pocházejí z politického západu. V posledních letech, zejména po neonacistickém převratu v roce 2014, zahraniční korporace získaly ukrajinská pole, čímž zemi zbavili jakékoliv kontroly nad jejím vývozem potravin a dokonce i nad domácím zásobováním potravinami. Korporace jako Cargill, Dippon, Monsanto, což je formálně německo-australská, ale v podstatě americká společnost, patří mezi nejvýznamnější vlastníky ukrajinské orné půdy. Kromě toho korporace jako Vanguard, BlackRock a Blackstone patří mezi největší akcionáře výše uvedených zemědělských gigantů, kteří vlastní bilionová aktiva. Například BlackRock je fond, který spravuje aktiva v hodnotě více než 10 bilionů dolarů, přičemž Vanguard ovládá nejméně 6 a Blackstone spravuje až 1 bilion dolarů. Tři masivní americké nadnárodní korporace Cargill, Dipon a Monsanto spoluvlastní více než 17 milionů hektarů ukrajinské orné půdy. Pro srovnání celá Itálie má 16,7 milionů hektarů zemědělské půdy. Tři americké korporace zkrátka vlastní na Ukrajině více využitelné zemědělské půdy, než má celá Itálie. Celá oblast Ukrajiny je přibližně 600 000 km čtvereční. Z této rozlohy 170 000 km čtverečních získaly zahraniční korporace. Naprostá většina západních, zejména ty, které sídlí ve Spojených státech nebo jsou jimi financovány. Od té doby, co přibližně před rokem vstoupil v platnost nový zákon o prodeji zemědělské půdy, který schválil kijevský režim, dodnes tři velká nadnárodní konzorcia financovaná americkým kapitálem získala více než čtvrtinu ukrajinské orné půdy. Zpráva Australia National Review uvádí, že tři americké korporace dokázaly získat 17 z 62 milionů hektarů zemědělské půdy za méně než rok. To jim umožnilo ovládat 28% celkové orné půdy na Ukrajině. V jednom z průzkumů veřejného mínění z dob diskuzí o zrušení moratoria bylo zřejmé, že minimálně 81% dotázaných bylo proti prodeji půdy cizincům, Přičemž jen 13 ho podpořilo. Až dvě třetiny dotázaných se domnívaly, že rozhodnutí takového významu pro stát mělo padnout po referendu. Téměř 60 se domnívalo, že zemědělská půda by měla být ve vlastnictví státu, jako je tomu v případě Kanady nebo Izraele. Oficiální statistiky v roce 2021 uvedly, že přibližně 30 ze 43,6 milionů Ukrajinců žilo ve venkovských oblastech. Podle údajů Ministerstva obchodu Spojených států a Světové banky zemědělský průmysl na Ukrajině zaměstnává více než 14 pracovní síly, přičemž největší podíl na ukrajinském exportu tvoří zemědělské produkty. Během sovětské éry byly farmy kolektivizovány a ve vlastnictví státu. Po rozpadu Sovětského svazu byla půda rozdělena mezi zaměstnance, kteří pracovali na státních farmách. Právní aspekty takového převodu však nebyly nikdy zcela regulovány, tím méně realizovány. Brzy následovalo krátké období, během kterého byl povolen prodej půdy cizincům, ale poté bylo v roce 2001 schváleno moratorium. Drancování ukrajinské orné půdy také dokonale vysvětluje náhlou starost politického západu a jeho četných satelitních států o vývoz obilí a jiných potravinových komodit ze země, a to vše pod pohodlnou záminkou na krmi svět. Ve skutečnosti se vlády na politickém západě obávaly o zisky svých finančních podporovatelů, z nichž většina jsou masivní nadnárodní korporace, jejíž hlavní hnací silou je zisk. Ukrajinský lid tak byl nejen doslova okraden o zemi, za kterou položili své životy jejich předkové, ale nyní fakticky umírají v boji, aby se zajistilo, že tato krádež bude pokračovat v nezmenšené míře. CZ24 News zveřejnili článek, který převzali od Russia Today. Ruská armáda zneškodnila elitní prapor prezidenta Zelenského. Ruské ozbrojené síly zničily elitní útočný prapor ukrajinského prezidenta a desítky bojovníků známé neonacistické formace Kraken, oznámil v sobotu mluvčí ministerstva obrany generálmajor Igor Konašenkov. Při informování o průběhu vojenské operace na Ukrajině Konašenkov uvedl, že ruská armáda provedla 28. července vysoce přesný letecký úder palubních zbraní na železniční stanici Krasnoarmejsk v části Doněcké lidové republiky, kterou stále okupuje Ukrajina, a zničila vlak s elitním útočným praporem první samostatné brigády prezidenta Ukrajiny. Více než 140 ukrajinských vojáků bylo zabito na místě a asi 250 dalších bylo vážně zraněno. Veškeré vojenské vybavení brigády bylo zničeno, řekl Konašenkov. Následující den zasáhly balistické rakety typu Iskander u Bogoduchova v Charkovské oblasti haly Masokombinátu, kde si nacionalistická formace Kraken zřídila dočasnou základnu, dodal vojenský mluvčí. Bylo zničeno více než 30 neonacistických bojovníků a 10 jednotek vojenské techniky. Formace Kraken se označuje za speciální průzkumnou a sabotážní jednotku ministerstva obrany, která působí odděleně od ukrajinských ozbrojených sil. Moskva obvinuje prapor z řady válečných zločinů od začátku konfliktu. Dne 29. července ruské síly tej zlikvidovaly 30 ukrajinských vojáků, sklad raket pro vícenásobné raketomety typu Grad a další vojenské vybavení v osadě Jasnobrodovka, která se rovněž nachází v Doněcké lidové republice. V Artemovské oblasti činili ukrajinské státy podle Konašenkova 50 vojáků a 8 jednotek vojenské techniky. Ruské ministerstvo obrany pravidelně neposkytuje informace o počtu ukrajinských a ruských obětí. Naposledy ruský ministr obrany Sergej Šojgu 4. července oznámil, že Ukrajina jen za poslední dva týdny ztratila téměř 5500 vojáků, z toho přes 2000 mrtvých. Co se týče vlastních obětí, Moskva od března údaje neaktualizovala. V té době bylo hlášeno 1351 padlých vojáků. Kijev od začátku konfliktu nezveřejnil své celkové vojenské ztráty, ale tvrdí, že počet ukrajinských obětí je mnohonásobně nižší než počet ruských, zatímco Moskva odhaduje ukrajinské státy mnohem vyšší ve srovnání se svými vlastními. Jsme sice teprve v 630. minutě dnešního monitoru, ale na řadě je poslední dnešní příspěvek. Je sice delší, ale myslím, že stojí za to. Jeho autorkou je Nikola Bornová. Opravdu chcete žít ve světě, který zavádí současné elity? Naše civilizace prochází prudkou proměnou, to už je dnes jasné snad každému. Nadnárodní organizace spustily procesy, které nás mají dovést do stavu, po kterém touží hrstka nadnárodních elit běžné populace se nikdo na nic neptá. Vše se samozřejmě provádí za pomoci lokálních loutkových vlád, neziskových organizací a nadnárodních spolků ala VHO, OSN, EU nebo WEF. Pojďme si ještě jednou schrnout, co všechno je v plánu a co se už zcela očividně zavádí. Vše, co je popsáno dále, jsou zcela jasně dohledatelné plány, které s námi globální paraziti mají. V textu prakticky nejsou spekulace, ale jen to, co jasně prezentují média a globální lídři a co kolem sebe každodenně vidíme. Následující zhrnutí vychází jen a pouze z následujících faktů. Z toho, co se už reálně děje, a to především v Kanadě, Austrálii a hlavně v Německu, jehož příklad slepě následujeme. Z toho, co otevřeně propaguje Světové ekonomické fórum VEF a jejich frontman Klaus Velký Reset Šváb. Z rozhodnutí o nových nařízení Světové zdravotnické organizace, tedy VHO. Z toho, co otevřeně propaguje a přes peníze protlačuje Bill Gates, tedy člověk, který prakticky vlastní Gavi. VHO, Bill and Melinda Gates Foundation, Microsoft, největší podíl zemědělské půdy v USA a nepřímo nebo částečně i Skype, LinkedIn, FedEx, Caterpillar, UPS, Kanadské národní dráhy, tedy CNR, a hromady dalších společností. Z toho, co protlačuje vedení Evropské unie. Z toho, co propagují veřejnoprávní a korporátní média na celém západě. Z ideologie tlačené skrz všemožné neziskovky a organizace placené z Open Society Foundation George Soroshe. Z toho, co propaguje a co naopak cenzuruje Google, YouTube, Facebook, Twitter, LinkedIn, Seznam a další nesmírně mocné společnosti. Z rozhodnutí a vyjádření naší vlastní loutkové vlády. Mocných skupin a lidí, které protlačují zcela totožnou politiku, tedy rozhodně není málo. Politici, velká média i nadnárodní korporace a jimi placené neziskovky prakticky jednotně zavádí tzv. nový světový řád. Zakračí konec lana, pak tahá 99 většinové populace, na kterou všechna ta rozhodnutí dopadají. Jak má tedy zcela jasně a očividně vypadat svět, který tyto skupiny protlačují? Jak bude v budoucnu vypadat Česká republika, pokud se necháme tímhle směrem dál vést a nezbouříme se proti tomu? Opakuji, většinou nejde o spekulace. Tohle je jasně prezentovaný plán, který už se zcela prokazatelně zavádí do praxe. Zdravotnictví. Bude dál růst nedostatek lékařů ve všech odvětvích, a to včetně zubařů. Zdravotníci, kteří u nás za naše peníze vystudují, se budou dál přesouvat do Německa a dalších zemí, aby tam udrželi lepší zdravotní péči. Zdravotnickému systému u nás nepomůže ani to, že tu bude více cizinců o milion a možná i více, kteří budou dál dostávat přednostní péči. Pro Čechy tedy budou ještě delší čekací listy a spousta z nich se některých vyšetření nebo operací už ani nedožije. Cena zdravotního pojištění poroste aby obyvatelé umožili dluhy, které si pojišťovny nesmyslně dělají nakupováním pseudovakcín a neprůkazných testů ze zahraničí. Víc a víc úkonů přestane být hrazeno pojišťovnou, takže si je budou moc dovolit jen bohatí pro režimní kádři nebo cizinci. Kdykoliv začne růst v populaci riziko spory, objeví se náhle nová pandemie a přijde nouzový stav, ve kterém bude zakázáno opouštět okolí bydliště. Povoleno bude jen chození do práce, ale jen v respirátoru a s platným QR kódem o přeočkování v mobilu. Do lidí se bude pravidelně dvakrát ročně píchat jakési svinstvo, které si budou chtít americké farmaceutické korporáty vyzkoušet. Pokud zrovna nebude potřeba nic zkoušet, bude se možná do lidí dočasně píchat jen fyziologický rostok. Protože hlavním cílem není ochrana zdraví, ale udržování kontroly pohybu a chování pomocí digitálních očkovacích průkazů. Lidé budou víc a víc nemocní v důsledku stresu, špatné výživy, nedostatku pohybu, masových farmakologických experimentů a nedostupné zdravotní péče. Plodnost bude dále rychle klesat vznikne větší množství koncentráků pro neposlušné obyvatele, kteří si nebudou chtít nechat pravidelně vpichovat experimentální látky nebo kteří někde vyjádří pochybnosti o nových pandemiích a náhodnou schodou okolností pak budou mít na jednou pozitivní test na novou nákazu pěkně po Austrálie či Kanady. Ekonomika Díky našemu nepřátelskému vztahu k většině světa, tedy k Africe, Jižní Americe a takřka celé Ázii, bude nedostatek pohoných hmot, zemního plynu a surovin všeho druhu vzácné plyny, kovy a tak dále. Díky tomu se většina zbývajícího evropského průmyslu zhroutí a bude přežívat v polomrtvém stavu. Prakticky úplně se přestanou vyrábět levnější automobily se spalovacím motorem. Elektromobilita se ještě výrazně zdraží, protože bude nedostatek surovin a elektrická vozítka navíc přestanou být dotovaná. Nové auto si budou moci dovolit jen pro režimní kádři. Zbytek populace bude jezdit ve starých autech, která se budou pomalu rozpadat, podobně jako tomu bylo například na Kubě. Na stará a zlá auta se spalovacím motorem se navíc bude vztahovat čím dál tím více omezení, takže s nimi bude problém vůbec zajet do větších měst a jejich provoz bude dražší a dražší. Protože bude silně omezen jakýkoliv dovoz Číny, Ruska i Indie, bude problém prakticky s veškerým zbožím, s obuví, oblečením, veškerou elektronikou, částí léku a dokonce i potravinami. Nové továrny, které by zahraniční výrobu zboží nahradili, bude problém postavit, Protože na to nebudeme mít dostatek nezbytných surovin. Obrovské množství lidí přijde ve zhroucené ekonomice o práci a tak nebudou moc splácet hypotéky a leasingy, a přijdou prakticky o veškerý svůj majetek a stanou se de facto bezdomovci. To číslo přitom nebude malé, půjde o několik milionů Čechů. Veškerý jejich majetek převezmou nadnárodní banky. Aby byla populace uklidněna, bude zaveden univerzální příjem, kdy v podstatě každý bude dostávat základní mzdu. Tento příjem ale jen tak tak pokryje ty nejzákladnější životní potřeby. Potravu, přespání v koji a povinný poplatek české televizi. Člověk na univerzálním příjmu si rozhodně nebude moct dovolit mít děti. A práci si jen tak nenajde, Protože nezaměstnanost bude dosahovat desítek procent. Pro dosáhnutí na univerzální příjem navíc bude muset cekat dobrotu, tedy pravidelný opich vakcínami, vyvěšování vlajek aktuální věci, žádné veřejné projevování nespokojenosti a atd. Vzhledem k zhroucení celé distribuční sítě bude občas i nedostatek toaletního papíru a hygienických vložek. Tentokrát ale nepůjde o ojedinělý výpadek jako za reálného socialismu, ale půjde o trvalý stav nedostatku. Jako v románu 1984. Energetika V médiích bude pokračovat prezentace toho, jak je potřeba dělat zelenou politiku, a používat jen obnovitelné zdroje kvůli extrémně nebezpečnému oxidu uhličitému, tedy tomu plynu, co potřebuje k životu veškerá vegetace. Realita ale donutí celou EU znovu spustit velké množství hnědouhelných elektráren, aby se úplně nezhroutila energetická síť. Elektřina ještě zdraží, a to hlavně ve východní části EU, aby si Německo mohlo zachovat lepší komfort života. Kvalita ovzduší se tedy výrazně zhorší, ale dostupné energie bude méně a bude nás stát ještě více peněz. V médiích se budou problémy takřka ignorovat a když se zmíní tak pozitivně. Je to jen malá daň za ochranu přírody a boj proti totalitnímu Rusku. Naše republika má i díky jaderným elektrárnám nadprodukci energie ale v České republice budeme mít dál nejdražší cenu elektřiny v EU i na celém světě. V zimě bude ve studenějších obdobích zavedena nějaká verze přidělového systému. Buď se namontují nové elektroměry s přepínači, které to budou hlídat, anebo se v určitých časech elektřina tak strašlivě zdraží, že ji budou lidé vypínat dobrovolně, aby neskončili v exekuci jako většina jejich sousedů. Po čase se ale i levný český energetický průmysl začne potýkat s problémy. Naše jaderné elektrárny totiž postavili naši geniální inženýři ve spolupráci se Sovětským svazem a celá jejich infrastruktura je na to nastavená. Nové dohody s Ruskem okupování jaderného paliva se šíleně zkomplikují a budou drahé, dodávky se budou zadrhávat a údržba reaktorů se zkomplikuje a prodrží. Zřejmě také bude pokračovat snaha postavit nové bloky elektráren se zkrachovalým americkým Westinghousem, ale do té firmy se budou jen sypat další a další miliardy a nakonec se nic nepostaví, tedy alespoň u nás. Majitele Westinghouseu si určitě postaví něco hezkého na tropických ostrovech. Svoboda Svoboda projevu prakticky přestane existovat, o to se postará Rakušanovo gestapo a podobné jednotky, které jsou v ostatních zemích EU. Zprávy ze světa i z domova už budou přinášet jen dva zdroje – veřejnoprávní média a korporátní sektor. Všechny zprávy budou naprosto totožné a nebude možné je jakkoliv spochybňovat. Alternativa se ještě více smrskne. Nezávislí novináři a komentátoři, co ještě nebudou ve vězení nebo boj nevzdají, se budou snažit šířit informace sami zdatově, ale nikoho to nebude zajímat. Většina lidí bude mít dost starostí s tím, jak vyžít, a hlavně bude ještě více zhypnotizovaná hlavními médii a oddychovými seriály. Kdykoliv to bude nadnárodní vláda potřebovat, vyhlásí novou pandemii nebo klimatickou nouzi a výrazně omezí pohyb populace. Třeba tak, jak jsme to zažili na začátku roku 2021, kdy nám zakázali cestovat i mezi okresy, krom cest do práce. Do letadla, vlaku nebo autobusu nastoupíte jen s platným QR kódem, tedy s potvrzením, že jste v posledním půlroce dostali do těla poslední verzi nějaké experimentální látky. Ve spojení s omezováním automobilové dopravy to povede k tomu, že se zásadně omezí svobodný pohyb. V povolených médiích bude dál pokračovat přepálená propaganda, kde nám budou neustále ukazovat, jak ve zbytku světa všichni umírají hladem, jaká tam vládne tyranie, jak ty zlé národy neustále na někoho útočí, jak potlačují svobodu slova. Samozřejmě na rozdíl od naší svobodné a demokratické společnosti, která svobodou a prosperitou doslova přetéká. O volbách ani nemá cenu mluvit. Ty už nezmění nic a u moci bude pořád ta samá skupina korporátních loutek, i když jejich tváře se občas změní. Zemědělství a potravinářství Skrze Green Deal se postupně prosazuje takové nastavení zemědělství a potravinářství, aby se aktuální systém úplně zhroutil a nahradil ho systém jiný, podle elitářů výhodnější, ale pro koho? Aby se to celé zavedlo rychleji, probíhají akce, které změně pomáhají. V USA vznikají nevysvětlitelné požáry v potravinářských závodech, už jich schořelo kolem stovky. Drůbež i skot jsou označované jako nebezpečné kvůli výskytu nějakého viru či kvůli prdění a tak jsou nemilosadně vybíjeny, někdy až po statisících, v lesích vznikají záhadné požáry, vždy od žářů, ale to je jen náhoda. Miliardáři skupují obří plochy zemědělské půdy od zemědělců, kteří v důsledku politických rozhodnutí krachují. A tak dále. Plánem je takřka zlikvidovat živočišnou výrobu. Produkci masa nahradí pěstování červů a různého hmyzu, což je prý ekologicky mnohem výhodnější a nahradí to potřebu živočišných bílkovin. V budoucnu se tedy klasické maso stane pro běžnou populaci prakticky nedostupným a nahradí ho maso rostlinné a maso z červů a hmyzu. Bill Gates už samozřejmě sype miliardy dolarů do spousty iniciativ, co produkují umělé ekologické maso a které provádějí ekologické rozvážky ekologických potravin pomocí ekologických elektrovozítek až do domu, aby nikdo nemusel vycházet ani ze svého pokoje a tím se choval víc ekologicky. Narušené živočišné výrobě ale závisí obrovské množství dalších věcí. Například farmaceutický průmysl bez ní takřka nemůže existovat. Živočišná výroba je totiž nezbytná pro dodávání surovin pro řadu léčiv a lékových forem. Farmaceutický průmysl se tedy stane ještě dražším řada léků bude ještě hůře dostupná. Živočišná výroba navíc produkuje obrovské množství hnojiv, o které také přijdeme. Když si to spojíme s tím, že pro výrobu umělých hnojiv je nezbytný zemní plyn, o který také přijdeme, nebude naše totálně vycucaná polečím hnojit a úroda bude naprosto žalostná. To povede ke zhoršování potravinové krize, a k dalšímu zdržení všech druhů potravin. Závěrečné apokalyptické shrnutí. A to ještě nebyla zmíněna plánovaná univerzální digitální měna. Běžné anonymní peníze se definitivně změní na pouhá číslíčka někde v cloudu a centrální správce bude díky globální digitální měně dokonale kontrolovat každého člověka. Bude totiž moci nastavovat, za co digitální peníze smíte utratit a jak dlouhou budou mít platnost. Každý váš kredit bude mít omezenou dobu použitelnosti, třeba 6 měsíců. A když ho včas neutratíte za doporučené zboží, tak se prostě vymaže. Pokud budete zlobit, správce luskne prsty a vy budete okamžitě naprosto bez peněz a nekoupíte si ani rohlík. Ostatně v Kanadě už to do určité míry běží. Nezmiňuji ani sprejování oblohy, jehož frekvence v posledních měsících dosáhla obludných rozměrů. Oficiálně má zastěňovat slunce kvůli globálnímu oteplování. Ale i když už se k provádění téhle činnosti řada míst jasně přiznala a pro praktické ověření stačí prostě jen občas vednout oči od displeje mobilu k obloze, tak tomu spousta lidí dál nevěří, a jakákoliv diskuze na toto téma je s nimi takřka nemožná. Všechno jsou přirozené kondenzační čáry, nic jiného neexistuje. Je fuk, že vypadají úplně jinak než kondenzační čáry v celé historii letectví a že vlády manipulaci atmosféry občas přiznávají. To by se přece neutajilo. Při tom složení aerosolu, který se po obloze rozprašuje, rozhodně není nic dobrého pro zdraví člověka ani po létavého zmizu. Problém ale je, že když většina pořád není ochotna uvěřit tomu, co zcela očividně se na obloze děje, tak nemůže dojít ani k žádné kritické diskuzi a k případnému zrušení téhle experimentální praktiky, která má neodhadnutelné dlouhodobé dopady na naše zdraví, i celý náš ekosystém. Nemluvím ani o tom, že pokud se nový řád podaří zavést, nezachrání vás ani dobrá příprava na krizi. Vlastnictví drahých kovů totiž bude postaveno mimo zákon, takže i když jste si včas uložili úspory do zlata a stříbra, nebudete ho mít kde použít. Ostatně v USA už si přesně tohle udělali. Nezachrání vás ani vytvoření zásob potravin, Protože ty vystačí při nejmenším na půl roku nebo rok, ale nový řád bude zaveden navždy. Nepomůže vám ani to, když budete mít vlastní hospodářství. Podle nového nařízení EU budeme muset registrovat doslova i každé vylíhnuté kuřátko, a tak budete buď chovat zvířátka a pěstovat plodiny proti zákoně neregistrované a riskovat udání nebo budete vše registrovat a tak si pro vaše zdroje budou moci úřady kdykoliv přijít. Vše samozřejmě v rámci boje proti globálnímu oteplování nebo nějaké bobří chřipce. V dlouhodobých plánech také je nadnárodní evropská armáda i pořádkové služby. A to z jednoho prostého důvodu. Není to na ochranu proti nějakému vnějšímu nepříteli a zlému Putinovi. To je jen finta, jak to protlačit. Ve skutečnosti jde naopak o jednotky pro udržení režimu uvnitř. Pokud plán EU vyjde, budou moci proti demonstrantům u nás zasahovat třeba Španělé, proti Chorvatům Rakušáci, proti Rakušákům Poláci a tak dále. Když totiž zasahují čeští policisté proti Čechům, moc se jim nechce nás mlátit, protože jsme jejich. Ale cizí jednotky u nás už nebudou mít takový problém nad slouc jako žito a střílet do nás, zatím gumovými projektily. Zhrnuto. Pokud budeme pokračovat tímhle směrem, čeká nás takové peklo, které tu nebylo snad od dob temného středověku. V řadě ohledů to ale bude ještě horší než tehdy, protože už je možné díky moderním technologiím kontrolovat doslova každý náš krok a každé slovo. A to kdekoliv. Většina lidí si myslí, že se to nějak samovystříbří, nebo že se jich to nebude týkat, když jen trochu skloní hlavu a jinak budou fungovat jako doteď. To je milná představa. Ten systém přiškrtí prakticky každého, krom hrstky vyvolených kolaborantů, kteří budou systém udržovat při životě. Znovu opakuji. Skoro nic z věcí uvedených v článku nejsou spekulace. Všechno jsou to jasně prezentované plány, které už se zavedly, zavádějí nebo budou zavedeny do praxe. Sklonit hlavu a nechat si všechno líbit není řešení. Tomu systému se musíme postavit. Každý sám za sebe, i my všichni jako celek. Každý podle svých schopností a možností, ať už jste ajťák, prodavačka, student, policajt, dvoják, zdravotní sestra nebo kdokoliv jiný. Pokud to nezastavíme, dopadne kladivo totalitní hydry na dolních 99% z nás. A dopadne tvrdě. Takto poněkud nevesele končí dnešní monitor. Doufejme, že se ještě lidé vzpamatují a tu bandu, která je chce zničit poženou svinským krokem. Ostatně, nebylo by to poprvé v dějinách lidstva, což pro nás znamená jistou naději. Teď už mi zbývá jen říci: Od mikrofonu studia Kalich Svobodného rádia se s vámi až do pondělí loučí, ovšem dáli bůh a cenzor Ivan Votava. Nashledanou.